po dnešním vystoupení a vůbec po dnešním festivalu Srdci tíseň. Moc děkujeme za pozvání. Já možná děkuju předčasně, ale to je jedno. Takže děkujeme Píďovi za to, že to tady krásně zorganizoval, děkujeme Honzovi za zvuk, super zvuk, děkujeme vám za to, že jste přišli, protože vy jste záruka toho, že takový krásný festivaly se budou konat i nadále a věřím, že se zase někdy někde uvidíme. A dneska vám hráli a zpívali na kytaru Šárka Minářová, na dobro jako host Míša Faltová, na kontrabas Líba Kolářová, na mandolínu Romana Soukupová, na banjo Jana Musílková. To celé skupina od Plotny skončili, to mě říct a zvolosit a v srdci tím se mi hodné děvčata. A ještě jednou vcházejte, já mám jednu otázku, samozřejmě před přídavkem. Mě to trošku evokovala tato písnička, jestli pak víte, jaké tři věci musí muž změnit na ženě, když se s ní ožení. Nevíte? Příjmení, adresu a názor na muže. Já, tak, já jsem rekapituloval své 25-leté manželství a nejsem si úplně jistý, bojím se,
Andrej zeptat. V každém případě přídavek nám určitě nějakým způsobem zajistí skupina, která stojí zde na podlu Chřipské a říká si odplotný skok. To si teď přivedl na myšlenku zase jako jak to je taky jako běží v té hlavě, jo? Jestli prej žena může udělat z muže milionáře. Může, no, když byl předtím miliardář. Naše plachá Romana zapenila. Takže děkujeme moc, že chcete i ten náš přídaveček. A my zabrousíme do populárních vod, tu písničku asi budete znát z rádií, už se známe tam strašně dlouho a asi už nám ji nikdo neodpáře. Je to z repertoáru Amy McDonald, This is the Life, neboli Tak točí se svět. Díky moc a užijte dne a ahoj. Přemýšlím to já, o tom mě se život točí. Jak si stále hrát, co je pravda, co je přelucná. Planej slib, jelež to všechno musí znát. Nikdy je to těžký mít ten život rád. Takhle točí se svět jen nahoru. Odezdi ke zdi od zrozených bohů. Včera jak teď, jako teď, kam se řídí hned. Radosti plnej, dny zase tak slanej. Znova to samé, včera jak teď, jako teď. Kam se řídí hleď, kam se řídí hleď. Kdo si zaslouží se ucházet v dalším životě o ten samej svět? Kdo tě porozumí, když vše se marné zdá? Není jen zprávy, co tě rozpláčí, takže ty radši sedíš v smokáči, aby si zapomenul, jak bolí, když se prohrává. Takhle točí se svět jen nahoru dolů, od jezdí ke zdi od zrození hrobu. Včera jak teď, jako teď, kam se řídí hleď. Radosti plnej, my zase tok slanej, nohama vzhůru, pořád znova to samé. Včera jak teď, jako teď, kam se řídí hleď. Kam se řídí hleď. Možná vyhraj, ale motej kousek štěstí musí brát. Takhle točí se svět jen nahoru dolů, od jezdí ke zdi od zrození hrobu. Včera jak teď, jako teď, kam se řídí hleď. Radosti plnej, mě zase tok slanej, nohama vzhůru, pořád znova to samé. Včera jak teď, jako teď, kam se řídí hleď. Tak točí se svět od zrození hrobu, od jezdí ke zdi jen nahoru dolů. Včera jak teď, jako teď, kam se řídí hleď. Nohama vzhůru, pořád znova to samé, modlitby plané a za nima amen. Včera jak teď, jako teď, kam se řídí hleď. Kam se řídí, kam se řídí. Stala se mi taková zvláštní věc, já jsem tam seděl na té bedně a měl jsem takový, řekl bych to slušně, orgastický pocity, jo. Protože jsem si, já jsem, no jako, že jsem byl zrušený, Pavlíku. A říkal jsem si, co to je, že by ty ženy, že by ta hudba. A já jsem si uvědomil, že sedím na basovém repráku a ty basový reproduktory, oni mají takový jakoby vibrace. Vřele doporučuju, jo, až se setmí, klidně si sedněte, děvčata, chlapci, je to docela příjemný.